Dobrý den, přátelé! Opět, jako v každém týdnu, jsme se dostali do jeho druhé poloviny. Dnes je čtvrtek 26. října, krásný 299. den roku, a je tu monitor, a svátek má dnes Erik, takže si k tomuto jménu řekněme něco málo slov. Mužské křestní jméno Erik bylo oblíbeným jménem vikingských náčelníků. Muž jménem Erik je významu svého jména rozeným vůdcem i v současnosti. Jméno Erik se užívá i ve variantě Erich a ženským protějškem je Erika. Jméno se užívá i ve slovenštině, němčině nebo maďarštině jako Erik nebo Erich. Anglickou verzi jména je Erik s C na konci a italskou a španělskou je pak Eriko. Polština zná jméno jako Erik nebo Erik, ovšem s i. Mužské křestní jméno Erik má původ ve Skandinávii. Vzniklo ze skandinávského jména Eirik Úr s významem čestný vládce. Jeho původ bývá spojován se starogermánskými slovy ere s významem čest a rihi s významem vládce. Podle posledních dostupných známých statistik se jedná o 206. místo, co se popularity týče. Nep Eriku má být 5656. A dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou pak Erich, Erwin, Evarist a Dimitri. No a pozor, v celosvětovém měřítku je dnešní den dnem uvědomění intersexuality a máme tu další písmenko LGBT, takže se nám to pěkně rozrůstá a dnes už to prý zní jako LGBTQIA. Když se tak na to koukám, tak jsem zvědavý, kdy jim dojdou písmena v abecedě. Ale což, oni si nějak poradí. No a máme tu malé historické okénko, které právě pootevíráme. 24. října v roce 1765 se narodil učitel a hudební skladatel, autor českém ševánoční Jakub Jan Ryba. V ten týžden se také narodil herec a spisovatel Václav Thám. V roce 1863 vznikla v Anglii fotbalová asociace, která stanovila pravidla fotbalu platící pro celý svět a oddělila jakby jako samostatný sport roku 1919 na církevním sněmu v Trnovanech vznikla Německá evangelická církev v Čechách, na Moravě a ve Slesku. A je tu rok 1939, to se Josef Tiso stal prezidentem slovenského štátu. Teď skočíme o 63 let kupředu do roku 1992, to v Praze vznikla nová zaměstnanecká zdravotní pojišťovna ministerstva vnitra. A roku 1994 Izrael a Jordánsko uzavřeli mírovou smlouvu. Ve světle současného dění to vypadá jako dávná, pradávná minulost. V roce 2002 v senátních a komunálních volbách triumfovali nezávislí kandidáti a občanská demokratická strana zatímco kandidáti bývalé čtyřkoalice propadli. Tak jen doufejme, že v příštích volbách tu čtyřkoalici bude následovat pěti koalice, známější pod jménem pětikolka či pětidemolice. No a abychom zůstali u naší vzkvětající demokracie, tak si ještě připomeňme rok 2013, to se na zámku v Lánech sešli spiklenci ČSSD s prezidentem Zemanem, což později popírali, a schůzka byla médií označena jako Lánský puč. Malé historické okénko zavíráme a protože pro dnešek tu nemám žádnou pranostiku, tak dnešní úvod doplním už jen o teplotní rekordy pro dnešní den. V roce 1947 naměřili v pražském Klementínu minus 4,4 stupně Celzia, což byl nejstudenější 24. říjen v historii měření. Ovšem rok 1989 ten byl teplotně příjemný, plus 20,9 stupně Celzia. Ještě než začneme, tak tu mám takové malé upozornění na úvod. Dnešní monitor je dvouhodinový, protože dnešní host studia Beta Jan Skalický přijde až na 8 hodinu. Let mým pohledem na hodinky zjistíme, že je 6 minut po 6. A monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme na Blízkém východě. Jonathan Cook v překladu zvědavce. Izrael je opakovaně přistižen při lži A my mu znovu věříme. Západní politici a média se chovají, jako by byli permanentně očarováni a soucitně se odávají i těm nejšíleněji nepravděpodobným popíráním ze strany Izraele, že se dopustil válečných zločinů. Dostatečně často opakovaná lež se stává pravdou. Můžeme jít ještě dál. Nikdy nezáleží na tom, jak často je Izrael přistižen při lži, protože jeho další lež bude mít výhodu pochybností. Západní média se odmítají poučit z minulosti. Poslední příklad přišel před několika dny. Izrael rázně zvedl prach, aby zastřel svou odpovědnost za zásah baptistické nemocnice Al-Ahlí ve městě Gaza minulé úterý, přičemž zahynulo mnoho set palestinců ukrývajících se v jejím areálu tváří v tvář neutuchající izraelské bombardovací kampani se rodiny domnívaly, že nejbezpečněji jim bude v blízkosti křesťanské instituce. Na základě předchozích zkušeností Izrael oprávněně předpokládá, že než se usadí prach a vyjde na jeho pravda, svět se pohne dál. Lež zůstane v platnosti. Kontext je vypuštěn. Média, která informují o izraelských zvěrstvech a vždy se mohou spolehnout na to, že z nich vynechají relevantní souvislosti, Izraeli značně usnadňují práci. Když Izrael začal před více než dvěma týdny bombardovat gazu tisíci vysoce explozivními bombami, jeho představitelé přesně objasnili, jaký byl jeho záměr. Minister obrany Joav Galán označil obyvatele Gazy za lidská zvířata a slíbil, že všechno zlikviduje. Jeden z izraelských vojenských představitelů vysvětlil, že důraz je kladen na škody nikoli na přesnost. Jiný uvedl, že Gaza bude zredukována na město stanů. Nebudou tam žádné budovy. Mezitím prezident Izák Herzog obvinil celý lid Gazy ze zodpovědnosti za útok Hamásu čímž fakticky upřel každému muži, ženě a dítěti status civilisty a označil je všechny za teroristy. Dodal, zlomíme jim páteř. Izrael požaduje, aby palestinci opustili v severní polovinu malého pásma Gazy a požaduje, aby se etnicky očistili. Naznačil, že s vyklizenou oblastí bude zacházeno jako se zónou volné palby. Podle OSN se za necelé dva týdny proměnila čtvrtina domů v Gaze v Trosky a 600 tisíc palestinců zůstalo bez domova. Aby zajistil, že palestinci budou dělat, co se jim řekne, zaměřil se Izrael na podpůrné struktury a hlavní instituce v severní Gaze, na níž jsou obyčejní lidé závislí. Zasaženy byly mešity, školy, komplexy OSN a nemocnice. Ve dnech předcházejících útoku na nemocnici Al-Ahlí obdrželo 23 dalších zdravotnických středistek severní gaze varování, aby se okamžitě evakuovala. Podle Světové zdravotnické organizace jich byly zasaženy desítky. Tyto hrozby byly ignorovány, protože nemocnice jsou již přeplněny pacienty, kteří jsou příliš zraněni izraelským bombardováním, než aby mohli být přemístěni a protože neexistují zařízení, která by je mohla ošetřit jinde. Izrael zřejmě rozloben tímto vzdorem zasáhl nemocnici al Ahli dvěma granáty tři dny před velkým úderem. Tento postup izraelská armáda nazývá klepání na střechu. Vypálení malé zbraně na budovu jako předběžné varování k evakuaci před mnohem větším úderem. Operace Gaslighting Izrael nám přesně řekl, co se chystá udělat. Ale když to pak udělal, zahájil Izrael svou dnes známou operaci Gaslighting a popřel, že by byl vyníkem a místo toho obvinil z válečného zločinu palestinskou militantní skupinu Islámský džihad. Uvedl, že palestinská raketa chybně vystřelila a dopadla na nemocnici. Tvrzení Izraele bylo směšné. Na videozáznamu skutečného úderu je slyšet hlasitý hvízdavý zvuk přilétající vysokorychlostní rakety nebo střely chvíli před jejím výbuchem. Palestinské skupiny v Gaze mají pouze primitivní rakety, které létají po obloze. Pokud některá selže, řídí se rychlostí volného pádu, nikoli téměř nadzvukovou rychlostí. Už jen počet obětí dokazuje, že se musel jednat o izraelskou raketu. Žádná palestinská raketa nikdy nezabila více než hrstku lidí, nikoli stovky jako tato. Izrael však byl připraven s kampaní lží a dezinformací. Trapné bylo, že poradce izraelského premiéra Benjamina Netanyahu vydal na sociálních sítích příspěvek, v němž oslavoval zásah Izraele na údajnou teroristickou základnu v nemocnici. Příspěvek byl narychlo smazán. Místo toho Izrael zveřejnil záběry palestinské rakety dopadající nedaleko. Izrael však musel stáhnout i toto video, když si novináři všimli, že časový údaj je 40 minut po výbuchu v Al-Ahli. Poté Izrael vydal směšně neumělou zvukovou nahrávku, na níž se údajně dva bojovníci Hamásu baví ve špatném dialektu o tom, zda zbloudilou raketu vypálili oni, nebo jejich rivalové z islámského džihádu. Izrael provozuje jednotku Mistaravin, složenou z Izraelců, kteří se převlékají za palestince a v utajení operují v palestinských komunitách. Je také známý tím, že provozuje sítě palestinských spolupracovníků, kterým vyhrožuje nebo je uplácí. Sfalšování zvukového záznamu by pro Izrael bylo hračkou. V každém případě dvojice na nahrávce uvádí jako místo údajného neúspěšného odpálení rakety Hřbitov v blízkosti nemocnice. To však bylo v rozporu s dalšími tvrzeními izraelské armády, že raketa byla odpálena ze zcela jiného místa. O víkendu vydal výzkumný tým Forensic Architecture, který sídlí na Londýnské univerzitě svá předběžná zjištění. Analýza místa dopadu ukázala, jak ze vzoru poškození způsobeného úderem, tak ze změn zvukové signatury projektilu při jeho pohybu vzduchem, že jeho trajektorie vedla z Izraele do Gazy a nikoli z Gazy. Další analýza ukázala, že zvukový soubor s rozhovorem dvou představitelů Hamásu byl zmanipulován. Dezinformační schopnosti Izraele vypadaly téměř stejně amatérsky, jako jeho tolik vychvalované zpravodajské operace, které nedokázaly odhalit několika měsíční plánování Hamásu pro jeho útok 7. října. Semínko pochybností Cílem zde jako vždy nebylo předložit důkazy, ale vyhrát propagandistickou bitvu prostřednictvím dezinformace a zasít semínko pochybností, které by pak západní politici a média mohli využít k zamlžení problému pro svou veřejnost. Místo toho, aby se obětem věnovala náležitá pozornost, místo toho, aby se konečně rozhořčil hněv nad tím, že Izrael během dvou týdnů bezohledně zabil tisíce palestinských civilistů, vrátil se zpravodajství médií k předvídatelnému vzorci. Zvažovala tvrzení a protinávrhy ohledně útoku na nemocnici, přinášela profily o islámském džihádu a, což je pro Izrael nejdůležitější, zaujala vyčkávací neuspěchaný přístup. Okamžik, který mohl vést k soustředěnému diplomatickému tlaku na Izrael, aby zastavil své řádění a vyjednal příměří, se rozplynul v kolečku hádek, v němž oběti z nemocnice zcela zmizely z dohledu. Než se vnější pozorovatelé dostanou do gazy a provedou forenzní testy, pokud se jim to podaří, bude příběh chladný, nikoho to nebude zajímat a Izrael nebude pohnán k odpovědnosti, morální, diplomatické ani právní. To je až příliš povědomé každému, kdo po desetiletí sledoval, jak média nekonečně schovývavě informují o izraelské okupaci, a nezákonné kolonizaci historické vlasti palestinců, když na tom záleží. Mlha, která okamžitě zahalila příběh nemocnice Al-Ahlí, byla opakováním, i když v mnohem větším měřítku toho, co se stalo loni v létě, kdy při leteckém útoku na uprchlický tábor Jabalia zahynulo pět palestinských teenagerů. Stejně jako v případě masakru v nemocnici, Izrael okamžitě popřel, že by za něj byl zodpovědný a prohlásil, že v té době na Džabalíju nálety nevedl. Z chybného odpálení rakety obvinil islámský džihad. Máme videozáznamy, které nadevší pochybnost dokazují, že se nejedná o izraelský útok, sebevědomně tvrdil izraelský představitel. Oded Basuk, Šéf armádního operačního ředitelství označil smrt dětí za zranění, které si způsobili sami. Mohli jsme vidět, že raketa zasáhla palestinský dům. Stejně jako v případě příběhů s nemocnicí, zveřejnila armáda videozáznam, který údajně ukazuje chybně odpálenou raketu. Jednalo se však o podvod. Později, když se příběh posunul dál, izraelská armáda v tichosti přiznala, že je za zabití dětí zodpovědná. Chlapci na pláži Vraždění dětí ze strany Izraele není ničím neobvyklým a právě tehdy se dá očekávat, že si Izrael vymyslí největší lži ze zřejmého důvodu, že zabíjení dětí je okamžikem, kdy se svět na chvíli probudí k palestinskému utrpení, než zase vypne. Stejně jako v případě útoku na nemocnici, přišel potenciálně klíčový okamžik v roce 2014 během dalšího z opakovaných izraelských řádění v Gaze. Série izraelských úderů zabila čtyři mladé chlapce z rodiny Bakrových, kteří si na pláži hráli fotbal. Izrael tehdy tvrdil, že děti byly zabity nešťastnou náhodou, protože zabloudili do přímořského areálu, který patřil námořní policii a námořním silám Hamásu, včetně námořních komand, a který využívali výhradně bojovníci. Tvrzení Izraele, které získalo v médiích na síle, znělo, že chlapci byli vedlejšími škodami při útoku bezpilotního letounu na palestinské ozbrojence. Bohužel pro Izrael bylo toto tvrzení snadno vyvráceno. Několik západních novinářů, kteří se v těchto dnech odvážili do gazy, bylo svědky útoku, protože pláž se nacházela vedle jejich hotelu. Představa, že by se bojovníci Hamásu nacházeli na pláži vedle hotelu, který je známý tím, že hostí západní novináře, byla od počátku zjevně absurdní. Tito novináři potvrdili, že v oblasti v té době žádní bojovníci nebyli. A chlapci měli být pro operátory dronu viditelní jako děti. Novináři poznamenali, že pláž pravidelně využívali rybáři a rodiny ke koupání. Vyšetřování malého přepravního kontejneru, který byl den předtím zničen izraelskou raketou, rovněž nepotvrdilo tvrzení Izraele, že v něm bylo uskladněno vojenské vybavení. Pozdější vyšetřování zjistilo, že operátoři dronu střídali aniž by dbali na rozlišení mezi dětmi a militanty. Na ničem z toho však nezáleželo. Izraelský masakr dětí byl zapomenut. Bez jakéhokoliv nátlaku na něj spolehlivě netečný izraelský nejvyšší soutloni rozhodl, že další vyšetřování není nutné. Případ byl uzavřen. Popraven odstřelovačem. Snad nejznámější dezinformační kampaň Izraele z poslední doby se odehrála před 18 měsíci v souvislosti se zabitím novinářky Al Jazeera Shirin Abu Aklehové. Její vražda, když měla na sobě neprůstřelnou vestu s nápisem Press během izraelské invaze do města Jenin na západním břehu Jordánu, vyvolala vlnu mezinárodního rozhořčení. Pro Izrael to byl obzvláště důležitý okamžik. Média se o ní začala zajímat v neobvyklé míře, protože Abu Achleová byla prominentní novinářka, která spolupracovala s mnoha reportéry, kteří o její vraždě informovali. Měla také americké občanství. Izrael opět obvinil palestince ze smrti jednoho z nich. Vytvořili videozáznam, který údajně ukazoval přestřelku s palestinskými ozbrojenci poblíž místa, kde Abu Aklehová stála, když byla střelena do hlavy. Vyšetřování izraelské skupiny pro lidská práva BCLM však prokázalo, že video bylo pořízeno ve zcela jiné oblasti Jeninu. Hlavní americká média provedla vlastní vyšetřování, které ukázalo, že Izrael lhal. V blízkosti místa, kde se Abu Khir nachází, k žádné přestřelce nedošlo. Nejpravděpodobnějším vysvětlením bylo, že se jí rozhodl popravit izraelský odstřelovač, který mířil na úzkou oblast odhaleného masa mezi její helmou a límcem neprůstřelné vesty. Se spožděním, když příběh odmítal zmizet, Izrael přiznal, že za její zabití je s největší pravděpodobností zodpovědný jeden z jeho vojáků. Izrael nejenže aktivně lže, když jeho armáda vraždí, jeden z jeho nejciničejších podvodů přišel v roce 2021, kdy označil šest respektovaných palestinských skupin pro lidská práva a sociální péči na západním břehu Jordánu za teroristické organizace. Požadoval, aby je Evropská unie okamžitě přestala financovat. Do jejich kanceláří byly provedeny razie, vybavení bylo zabaveno a rozbito, dveře zapečetěny. Zaměstnanci byli zatčeni. Cíl Izraele byl zřejmý zrušit organizace, které poskytují podpůrné struktury pro obyčejné palestince a na mezinárodních fórech se zasazují o palestinskou věc tím, že dokumentují izraelské zločiny. To bylo obzvlášť důležité v době, kdy zahraniční média s nedostatkem peněz zavírala své vlastní kanceláře v regionu. Tato lež byla tak nehorázná, že ji měla problém spolknout i některá obvykle vnímavá média. O mnoho měsíců později unikla přísně tajná zpráva CIA, která odhalila, že izraelská obvinění jsou zcela nepodložená. Kultura lhaní. Seznam těchto podvodů a dezinformačních kampaní prostě pokračuje dál a dál. Vyhledejte si jména Muhammad al-Durach, Rachel Corrie, James Miller, Tom Harndal, Jan Hook. Izrael o všech těchto známých vraždách, které provedli jeho vojáci, jen mlžil a mlžil. Dokonce i zběžný průzkum ukazuje, že Izrael lhal o použití kazetové munice v Libanonu v roce 2006, stejně jako o masovém zabíjení civilistů v libanonské vesnici Kana v téže válce přesně 20 let poté, co předtím lhal o své odpovědnosti za zabití více než 100 civilistů v areálu OSN v téže vesnici. Izrael hal o tom, že dohlížel na masové zabíjení palestinců v uprchlickém táboře Sabra a Šatíla v Libanonu v roce 1982 svými křesťanskými falangistickými spojenci. Nic z toho by nemělo překvapit. Kultura lhaní převládá již od doby před vznikem Izraele v roce 1948. Sionistické hnutí od svého vzniku propagovalo lež, že Palestina je prázdná země. Aby tento základní mýtus udržel, lhal Izrael o svých rozsáhlých etnických čistkách v roce 1948. Jedna z nich na severu země se jmenovala Operace Brum, které vyhnali z domovů asi 750 tisíc palestinců a nahnali je do uprchlických táborů. Lživě tvrdil, že jim to nařídili sousední arabské státy. Skrývala archivní důkazy o masakrech palestinských civilistů, které provedly její jednotky, například v Tantúru a Davajmáhu a očarňovala každého, kdo se na ně pokusil upozornit. Stejně tak lahala, že uprchlíkům nabídla možnost návratu. A zničila stovky palestinských vesnic, aby zabránila uprchlíkům v návratu do jejich domovů. A pak se snažila tyto zločiny zakrýt tím, že na jejich místě vysadila lesy. Stavba ze lží. Armády v době války nakonec lžou, protože se nevyhnutelně dopouštějí zločinů, které chtějí zakrýt. Rozdíl v případě Izraele spočívá v tom, že jejich lži jsou nedílnou součástí jeho desetiletí trvající existence státu, který vyvlastňuje a kolonizuje domovinu jiného národa – Musí maskovat svůj systém apartheidu a zločiny, které jsou součástí takových režimů privilegií a podmanění. Izrael je v permanentní válce s palestinci a širším regionem a proto musí nutkavě a neustále lhát. Každá lež navazuje na ty předchozí. Pokud jedna z nich padne, hrozí, že se celá stavba zhroutí. Proto je rozplétání těchto lží tak obtížný a nevděčný úkol. Nutnost vést zlouhavé soudní bitvy proti Izraeli a jeho četným apologetům a odhalovat každou jednotlivou lež odvádí pozornost od ještě větších izraelských podvodů. Zastírá tom souvislosti. Boj o to, aby se Izrael zodpovídal ze zabití stovek lidí v nemocnici Al-Ahli je veden za cenu toho, že se pozornost odvádí od skutečnosti, že Izrael aktivně provádí etnické čistky v Gaze a páchá genocidu na tamním palestinském lidu. Bojovat proti jedné lži znamená nechat jiným lžím, často lžím s opomenutí volnou cestu do povědomí veřejnosti. Tyto potíže jsou ještě umocněny ochotou médií dopřávat Izraeli dezinformace a spolčovat se s ním, jak to dělají od vzniku samostatného židovského státu, protože Izrael je tak důležitým strategickým přínosem. Jako spolehlivý spojenec měl sloužit k projekci západní moci na Blízký východ, bohatý na ropu. Ti, co se snaží vnést světlo do tématu ponořeného do tolika temnot, se ocitají v roli antisemitů jakoby solidarita s palestinským utrpením mohla být motivována pouze nenávistí k židům. Proto může Izrael žít s hádkami o to, kdo zasáhl nemocnici Al-Ahli, protože bouře brzy pomine a palestinské oběti budou stále mrtvé. Tento příspěvek byl poněkud delší, ale myslím, že přesně vystihuje situaci. A v tomto prostoru ještě zůstaneme. Je tu People's Voice ve zpracování portálu Badatel.net. USA přesměrovaly dodávky munice určené pro Ukrajinu do Izraele. Zpráva z Axiosu, zveřejněná těsně před projevem prezidenta Bidena, který obhajoval pokračující financování Ukrajiny i Izraele, uvádí, že Washington se chystá přesměrovat dodávky munice určené Kijevu do Izraele. Novinář Barak Ravid napsal, že tři izraelští představitelé obeznámení se situací uvedli, že Pentagon plánuje poslat Izraeli desítky tisíc dělostřeleckých granátů ráže 155 mm z amerických nouzových zásob, které byly před několika měsíci určeny pro Ukrajinu. To je další silná rána pro Zelenského, protože masivní finanční podpora Kijeva v Evropě tak slábne. Na stránkách Infowars se k tomuto tématu uvádí. Tyto 155 mm dělostřelecké granáty, které Ukrajina tolik potřebuje, protože ruské dělostřelecké zásoby jsou stabilní a mnohem kvalitnější, budou v příštích týdnech odeslány do Izraele, aby doplnili vyčerpané nouzové zásoby, které mají USA v oblasti. Na základě dlouhodobé bilaterální dohody totiž Pentagon skladuje munici na izraelském území, ačkoliv stále patří americké armádě a je pod její kontrolou, součástí dohody je, že izraelské obrané síly k ní mají v případě války přístup se souhlasem USA. Někdy od konce roku 2022 se tyto nouzové zásoby dělostřeleckých granátů v Izraeli začaly posílat na Ukrajinu. Nyní, když je válka v Gaze v plném proudu, však Izrael sám potřebuje munici a proto obdrží další dodávky. Tento krok je nepochybně další ranou pro zelenského vládu, která se od teroristického útoku Hamásu na jihu Izraele 7. září ocitla mimo pozornost médií. Mezinárodní tisk se ve svém nepřetržitém zpravodajství zaměřil na konflikt mezi Izraelem a Gazou. Klíčovou součástí strategie trvalé podpory Ukrajiny, která zahrnovala pomoc v hodnotě desítek miliard dolarů plynoucí ze západu, bylo udržet Zelenského a ukrajinskou věc v centru pozornosti z hlediska celosvětového povědomí. Nyní jsou však tyto dny pryč. Mluvčí Pentagonu Patrick Ryder, stejně jako další vrcholní představitelé USA, se snažil tento krok obhájit a zdůraznil, že můžeme současně podporovat Ukrajinu i Izrael, pokud jde o jejich obrané potřeby. Jsme zapojeni do komplexní koordinace v rámci ministerstva obrany, uvedl nejmenovaný představitel americké obrany. To zahrnuje úzkou spolupráci s našimi bojovými velitelstvími s cílem určit, jakou munici a vybavení z amerických zásob lze rychle poskytnout pro potřeby Izraele. Ve čtvrtečním prévu se Joe Biden snažil navázat na téma, které začátkem tohoto měsíce nastol americký minister obrany Lloyd Austin. Biden řekl, že Putin i Hamás chtějí zničit. Zde je zhrnutí hlavních bodů Bidenova projevu. Biden v pátek uvedl, že požádá Kongres o schválení dalších výdajů na válku na Ukrajině a bezprecedentní vojenskou pomoc Izraeli. Podle médií bude žádat o přibližně 100 miliard dolarů, což zahrnuje i pomoc Tajvanu, který Čína považuje za velmi provokativní. Má rovněž zahrnovat financování bezpečnosti na jižní hranici Ameriky. Přibližně 60 miliard dolarů má být určeno pro Ukrajinu, protože Bílý dům chce schválit balí válečných výdajů, který bude trvat až do prezidentských voleb ve Spojených státech v roce 2024. Izrael by měl obdržet vojenskou pomoc ve výši přibližně 100 miliard dolarů, zbytek půjde na jižní hranici Ameriky, Tajvan a případně další oblasti v azijsko-pacifickém regionu. Prezident Biden se ve svém projevu pokusil přirovnat Hamas k ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi. Hamas a Putin představují rozdílné hrozby, ale mají společné to, že oba chtějí sousední demokracii zcela zničit, úplně zničit. Ale bez ohledu na Bidenovi povrchní pokusy o srovnání obou konfliktů a na to, jak je povinností Ameriky podporovat obě války, Ukrajina již zjevně není pro americké obrané plánovače prioritou číslo jedna. Následující úzce souvisí s tím předcházejícím. Po vpuštění 20 milionů muslimů do Evropy zahájili džihadisté válku proti nevěřícím evropským zemím. Článek z portálu První ruský Cargrad zpracoval pro Tadesko Radovan. Migranti, kteří zaplavili Evropskou unii, masově protestují navzdory zákazům úřadů, aby toho nebylo málo, Egypt v reakci na tlak západu pohrozil, že palestinské uprchlíky pošle do zemí EU. Po leteckých úderech na obytné oblasti v pásmu Gazy vyhlásil Izrael úplnou blokádu tohoto území. Byly zastaveny dodávky vody, potravin, elektřiny, léků a pohoných hmot. Počet civilních obětí přesáhl 2000. Mezi nimi je mnoho žen a dětí. A Evropa je ve varu. Na schromážděních na podporu palestinců se scházejí početné davy, a to i přes zákazy místních úřadů. Tak tomu bylo ve Vídni nebo v Berlíně. Před německým gymnáziem se sešlo asi 50 příznivců Palestiny. Na jejich rozehnání se podílelo 150 policistů, třikrát víc než samotných demonstrantů. Něco podobného se opakovalo ve francouzském Lyonu. Policie rozehnala dav slzným plynem. A v Londýně úřady dokonce poslali proti arabským demonstrantům místní fotbalové fanoušky, protože si s nimi sami nedokázali poradit. V různých částech Německa neznámí v úvozovkách neznámí pachatelé strhávali a pálili izraelské vlajky. Nejedná se o ojedinělé akce. Děje se to téměř denně v Berlíně, Cáchách, Erfurtu, Pirně, Strausundu, Šverinu, Wittenu, Krefeldu a dalších městech. Občanská válka v Evropě je na spadnutí. Tento trend není klesající, ale rostoucí. Ve Francii si již migranti z jakéhokoli důvodu neustále stěžovali, nyní však mají spoustu důvodů k výtržnostem. Emmanuel Macron ve své volební kampani slíbil, že podpoří nezávislost Palestiny. Své slovo však nedodržel. Zdá se, že občanská válka na území EU je jen otázkou času. Bruselští eurobyrokraté čelí nebývalým potížím. V EU žije obrovské množství přistěhovalců z arabských zemí, kteří od roku 2015 aktivně osídlují Evropu. Politický a ekonomický analytik Vladimír Solovčik se domnívá, že migranti a uprchlíci nezůstanou k situaci v pásmu Gazilho stejný, což znamená nejen účast na schromážděních, ale také ve volbách těch, kteří získali občanství EU. Dále může jít o aktivní kampaň v médiích a na sociálních sítích. Zahrnuje také konflikty mezi přistěhovalci z arabských zemí a židy žijící v Evropě. V neposlední řadě také útoky na synagogy a centra židovských obcí. Zároveň si orgány činné v trestním řízení v EU již nedokážou poradit s trestnou činností uprchlíků z Ukrajiny. Nyní jako by se plně otevřela druhá fronta. Noví Evropané z řad migrantů a uprchlíků budou jistě chtít válčit na Blízkém východě. Teroristické útoky na zařízení v těchto zemích, jejíž vlády jsou na straně Izraele, jsou také docela dobře možné, varuje Solovčik. EU ve slepé uličce Co má nyní vedení EU vlastně dělat? Koho podpořit? Sankce proti Evropě ze strany arabských zemí, včetně zákazu dodávek plynu a ropy, jsou velmi pravděpodobné. Evropané, kteří stojí na Prahu zimy, z toho zřejmě nebudou mít radost. Pokud však některé země EU odmítnou podpořit Izrael, mohou očekávat vážné problémy ze strany finančních struktur napojených na sionisty nebo příznivci Izraele. Nebudou žádné půjčky, investice a další výhody. A to vše je důsledkem v uvozovkách výhod multikulturalismu. Příliv upechlíků roste, vzniká v EU islámský chalifát politoložka a profesorka na katedře Evropských studií Fakulty mezinárodních vztahů Petrohradské státní univerzity Natália Jereminová poznamenala, že ještě před tímto konfliktem mezi Izraelem a Hamásem se počet muslimů v zemích EU blížil 20 milionům. Většinou pocházejí z Blízkého východu, z muslimských oblastí. Desítky tisíc jich již opustili pásmo Gazy a také spěchají do Evropy. Jsou tu také uprchlíci ze Sýrie, Afghánistánu a Iráku. Za posledních deset let se stali mocnou silou, která ovlivňuje politické prostředí v EU. To představuje skutečnou hrozbu. Kromě toho si s touto kategorií lidí již dlouho pohrávají mainstreamové politické strany. Schromáždění na podporu palestinců tedy v nejbližší době neskončí. Protože počet těch, kteří podporují Palestinu, je v evropských zemích velmi vysoký, s tím se nedá nic dělat. Postoj EU to usnadňuje, protože Evropa není v tomto konfliktu neutrální. Dává přednost podpoře Izraele. A to vytváří vnitřní rozpory v zemích EU. To bude mít velmi vážný dopad na stabilitu. Je možné, že dojde k vážným výbuchům násilí. Již nyní jsou patrné. Kromě toho mohou arabské země, jako je například Katar, přerušit dodávky plynu a EU se ocitne v pasti, hospodářské a sociální problémy utáhnou smyčku. To vše ovlivní politické pozice jednotlivých zemí. Pokud chce být EU silným hráčem musí se rozhodnout, zda chce blízkovýchodní konflikt vyřešit nebo je ještě zhoršit. V poslední době byl v EU udělen azyl, nebo o něj požádalo asi milion lidí z muslimského světa. To povede k dalšímu zvýšení zátěže sociální sféry. Nyní se v EU fakticky buduje jakýsi islámský chalifát. A vnitřní rozpory se budou nevyhnutelně prohlubovat, komentuje situaci Jeremin. Hrozí násilný občanský konflikt Vojenský expert analytik Sergej Prostakov uvedl, že motivy evropské podpory Palestiny jsou různé. Hlavní jsou však náboženské a částečně etnické. Komunity migrantů a jejich potomků v evropských městech se staly početnými ještě před posledními událostmi neměli chuť se do nového světa integrovat. Vzhledem k sociálním těžkostem může být prostředí těchto komunit živnou půdou pro agitátory různých teroristických skupin. Přitom nejde o nejvážnější riziko. Domnívá se Prostakov. Zdá se, že rozpory mezi muslimským obyvatelstvem a původním obyvatelstvem EU se budou prohlubovat což povede k radikalizaci původního obyvatelstva. Ti jsou unaveni neustálým přílivem migrantům a jejich opakovanými protesty. Po agresivních fotbalových fanoušcích vyjdou do ulic veteráni vojenských operací, kteří prošli Irákem, Afghánistánem, Sýrií a Libanonem. Půjdou chránit své rodiny. A v takových konfliktech vždy prohrávají obě strany. A teď je tady i nadhled live. Ekonomický kolaps a třetí světová. Často se nás ptáte na názor na situaci kolem Izraele. Pravdou je, že se k tamní krizi moc nevyjadřujeme. K čemuž máme důvod? Nevidíme vše černobíle, jako to dělá například mainstream. Navíc vycházíme z historických událostí a házíme za hlavu předsudečnou nenávist. Takže i přes velkou zdrženlivost k muslimům a uvědomění si snahu nacistů zlikvidovat za druhé světové války co nejvíce židů, nelze ve sporech mezi Izraelem a palestinci stát jednoznačně na jedné z obou stran. Daleko více se snažíme spor vnímat se širším rozhledem. Tvrdit, že je vše přehledné, si opravdu nedovolujeme. Spíše než cokoliv jiného se zdá, že byla rozehrána hra. Jejímž úkolem je vyprovokovat mnohem širší světový konflikt. Napovídá tomu plnou událostí, když je ve zkratce výjmenujeme, pak jsou to předluženost Spojených států a postupná ztráta pozice světového četníka, degradace západu na úkor vlastních občanů, nepřestávající migrace mladých bojeschopných mužů ze zemí, kde jsou míru milovnost a ohledu plnost prázdnými pojmy, do vyspělých západních států touha západních elit po ruském nerostném a přírodním bohatství a plány na Great Reset a Green Deal. Protiváhou neboli soupeřem se staly Rusko a Čína schopné existovat bez dozoru USA, prosperovat i vyvíjet dostatečně konkurenční produkty, včetně zbraňových systémů, a zároveň se jedná společně o země s dostatečnými přírodními a lidskými zdroji. USA snili o možném válečném bojovém poli v Evropě, pokud možno co nejdál od svého kontinentu. Rusko je však dokáže držet na distanc, navíc má takové zbraně, které umí udělat zásadní problémy i v zámoří. Čína stále stoupá ve svých dovednostech, včetně vyzbrojování, a je v mnohém už daleko před Evropou a konkuruje Američanům. Tam, kde by ještě zaostávala, je v celku logické spojení s Ruskem. Spojeným státům přestávají věřit lidé napříč celou planetou, dá se tedy očekávat, že se američané budou snažit nestratit zbytky svého výsadního postavení. A co nejde silou, jde ještě větší silou. Tu musí někdo platit, takže pokud se ptáte, kdo to bude, zkuste si všímat dění kolem vás. Ožebračování každého z nás už začalo a nebudou se štítit ničeho, včetně odcizení vašich úspor a vyvlastňování majetku. Čím pro američtější a pro unijní vládu budeme mít, tím více budeme ždímáni. Spor o golandské výšiny trvá již desetiletí. Na nějakou dobu způsobil i roztažku mezi Araby, ale momentálně opět dochází k jejich stmelování. Navíc byl za hradby Evropy vtáhnut trojský kůň v podobě milionů muslimů, jejíž invazy podpořili i západní elity. Přesto je dost možné, že byla odpálena první rozbuška. Jestliže se na Ukrajině otestovala schopnost Rusů bránit svou vlast a ukázal se, že jsou stále i přes lásku k zemi ochotní býti ličtí k nepříteli, tedy pokud za něj prosté Ukrajince vůbec považovali, pak probudit nenávist mezi Izraelem a arabským světem je to nejjednodušší, jak rozšířit území, na kterém lze začít třetí světovou válku. Sebevědomí američanů bylo vždy dostatečné, otázkou je, není-li nyní přehnané. Rusové se netají svými raketami dlouhého doletu, jejich účinností a schopností ve vzduchu i pod hladinou moře. Pravděpodobně jsme na pokraji třetí světové války, jejíž nedozírné následky se dotknou každého člověka na planetě. Nebudeme vás chlácholit tím, že se nás to netýká, naopak. Jsme uprostřed mezi západem a východem, máme nejhorší možnou pozici a vládu neschopnou to pochopit. I kdyby se nakonec situaci na světovém kolbišti podařilo uklidnit s naší ekonomikou, kterou dokázali politici za posledních 30 let úplně zdevastovat, přičemž poslední dvě vlády v tom excelují, se prostě dobře mít nemůžeme. Minimálně i proto, že jsme součástí sebedestruktivní Evropské unie vedené liberály. Pokud nedojde k razantním změnám a totální reorganizaci tohoto spolku, jedinou cestou je návrat k národním státům hájícím zájmy svých občanů, například po vzoru Maďarska. Nejmenujeme Švýcarsko. To má vzhledem k umístění sídel mnoha nebezpečných organizací na svém území evropské výsadní postavení. Myslíme si, že návrat k vlastní samozprávě bude brzy aktuální. Nejdříve bychom měli vyhnat liberální lůzu ze státních úřadů a dát lidem vzpomenout na to, že se Češi i Moravané dokázali v minulosti vzepřít tlaku zvenčí. Stále jsme ještě slované, tedy územně nejrozšířenější národ. Vraťme se k prvopočátkům a uvědomme si, že každá válka má mnoho obětí. Nepřispívejme k jejímu rozšíření a financování. Budeme-li poslušně plnit státní kasu, ze které je odesíláno mnoho peněz válečným štváčům do Bruselu, Washingtonu, Kieva či do Tel Avivu, dočkáme se drsného zacházení. To, co prožíváme nyní, je jen začátek. Nechtějte vědět, co může přijít později. Je třeba se zbavit současných naprosto neschopných, či naopak všeho schopných lídrů. Tím je třeba začít. Nyní si vezmeme k ruce RU a podíváme se trochu blíže na to, co dělá jedna tajná služba. CIA se rozhodla popřít budoucí sabotáže ze strany SBU. Západní spravodajské služby jsou znepokojeny krvavými metodami práce SBU, uvedl deník The Washington Post. Článek upozorňuje na zapojení ukrajinské bezpečnostní služby do mnoha teroristických činů v Rusku. Podle tohoto deníku začala spolupráce mezi západními a ukrajinskými strukturami i hned po státním převratu v roce 2014. A od nedávné doby si při CIA a MI6 začali dávat pozor na své svěřence. Je tomu však skutečně tak? Ukrajinská záliba ve smrtících zpravodajských operacích komplikuje spolupráci mezi SBU a CIA. Píše o tom deník Washington Post – zdůrazňuje, že přílišná brutalita ukrajinských agentů vyvolává negativní dojem u některých úředníků ve Washingtonu, kteří jsou znepokojeni se spoluúčastí amerických specialistů na nelidských sabotážích. Mezi největší teroristické útoky organizované SBU patří vražda Darí Duginové. Objasňují se také podrobnosti operace, Části výbušného zařízení byly přes hranice převezeny v kleci pro kočky s tajným dnem. K zuřící stínové válce noviny mimo jiné řadí i útok bezpilotního letounu na Kreml. Tyto operace byly vnímány jako krajní opatření, k nímž byla Ukrajina donucena, uvádí deník. Jako výchozí bod k počátku vývoje těchto sabotáží je označen rok 2014. Tehdy byly podle listu navázány nové hluboké vazby mezi SBU a CIA. Na těchto misích se podílely skupiny ukrajinských agentů vytvořené, vycvičené a vybavené v úzké spolupráci se CIA. Od roku 2015 USA utratili desítky milionů dolarů, aby z ukrajinských služeb sovětské éry udělali mocné spojence v boji proti Moskvě. Podle listu přitom nebylo snadné navázat vazby mezi oběma agenturami. V prvních letech po Majdanu se CIA obávala, že ruské speciální služby aktivně infiltrují SBU. K vyřešení tohoto problému bylo v rámci ukrajinské rozvědky vytvořeno páté ředitelství, které pracovalo izolovaně od ostatních jednotek. Později bylo vytvořeno také šesté ředitelství, které se zabývalo spoluprací s britskou MI6. Poté byl započato se zahájením výcviku ukrajinského personálu agenty CIA. Hlavním úkolem agentury bylo vycvičit jednotky schopné operovat za frontovou linií a pracovat jako tajné skupiny. USA poskytli SBU vybavení pro odposlech telefonních hovorů, a uniformy usnadňující infiltraci do ruských měst. Podle listu SBU a GUR Ukrajinského ministerstva obrany zorganizovali za posledních 20 měsíců desítky vražd ruských úředníků v nových regionech, důstojníků mimo frontovou linii a prominentních stoupenců speciální vojenské operace. List konkrétně zmiňuje, že právě ukrajinská rozvědka se podílela na vraždě válečného zpravodaje Maxima Fomina, známého jako Vladen Tatarský. Zdůrazňuje se, že i v SBU jsou lidé, kteří s těmito kroky nesouhlasí. Máme příliš mnoho nepřátel, které je důležité neutralizovat. Jsou to lidé, kteří odpalují rakety, citoval list Washington Post anonymního představitele ukrajinské rozvědky. Podle jeho názoru jsou operace jako vražda Darí Duginové velmi cynické. Také představitelé CIA považují tyto akce za zbytečné. Pokud budou operace SBU ještě odvážnější, například zaměřené na Rusy ve třetích zemích, mohlo by to vést k neschodám s partnery země a vyústit ve vážný rozpor v rámci dosahování důležitějších cílů Ukrajiny sdílí svůj názor nejmenovaný pracovník agentury. Zejména se uvádí, že přehnaná brutalita zpravodajských služeb může Zelenského úřadu zabránit v dosažení členství v EU a NATO. V operativní práci s Ukrajinci jsme měli spoustu omezení, domnívá se zaměstnanec CIA a dodává, že se soustředili spíše na bezpečnou komunikaci a obchod, a hledání nových toků zpravodajských informací uvnitř Ruska, nikoli na to, jak vyhodit do povětří starostu. Mluvčí SBU zároveň sdělil, že agentura si vytvořila vlastní linii, o kterých operacích se má mluvit a které mají zůstat utajeny. Podle něj by potlačení některých hranic mohlo vždy vést k odmítnutí účasti Američanů na zvláště nebezpečných operacích. Kromě toho CIA pracovala na transformaci GUR. Jak poznamenal jeden z amerických úředníků, tak trochu jsme ji od základu přestavili. Výsledkem byla přeměna GSD v silnou strukturu. Její bývalý zaměstnanec poznamenává, za jeden den jsme mohli zachytit 250 tisíc až 300 tisíc jednotlivých ruských komunikací. Informací bylo tolik, že jsme je sami nedokázali zpracovat. Obrovské množství dat se přenášelo zpět do Washingtonu, kde jej podrobně zkoumali analytici CIA a NSA. Publikace rovněž zdůrazňuje, že právě nové zpravodajské schopnosti Ukrajiny získané díky úzké spolupráci SBU a amerických zpravodajských služeb umožnili teroristický útok na Krymský most. A pravidelné útoky dronů na ruském území. Ruská odborná veřejnost poznamenala, že tato publikace ukazuje, že západní spravodajské služby se musí distancovat od činnosti SBU, protože metody ukrajinských agentů jsou v podstatě teroristické, mají negativní dopad na USA a Velkou Británii. USA se navíc obávají rizika, že jejich studenti budou pracovat proti učitelům. Nevzpomínám si na jedinou jednotku vytvořenou MI6 nebo CIA v kterékoliv zemi na světě, která by nepřipomínala džina vypuštěného z a odmítajícího se do ní vrátit. A pak se toto kouzelné stvoření vrhá na své stvořitele při nejmenším na Blízkém východě, při nejmenším v Africe, při nejmenším v Latinské Americe, řekl ukrajinský politolog Volodymyr Skačko. Je zcela zřejmé, že v určité fázi CIA a MI6 jednoduše ztratili kontrolu nad svými podřízenými. Možná je to způsobeno generační obměnou v řadách zpravodajských služeb. A jestliže zpočátku američané a britové začali spolupracovat s ideologickými aktivisty, pak jejich místo zaujali skorumpovaní lidé, tak začíná své vole, tvrdí expert. Ve skutečnosti se ukazuje, že CIA nalila spoustu peněz do toho, aby naučila SBU nedělat nic jiného, než provádět teroristické útoky a sabotáže. Proto se nyní CIA prostřednictvím médií rozhodla říci SBU přestaňte. Nemyslím si však, že toto zveřejnění bude mít vážný dopad. Američané budou muset dát Ukrajincům přes prsty. List Washington Post potvrzuje téměř vše, co Rusko říká už několik let, uvedl politolog Vladimír Kornilov. Článek bych považoval za pokus CIA distancovat se od terorismu, kterému se SBU nevyhýbá. Není pochyb o tom, že tyto akce byly řízeny americkými a britskými speciálními službami, uvedl expert. To znamená, že Deník jakoby říkal... CIA investovala spoustu peněz a prostředků, aby naši specialisté investovali do výchovy a výcviku diverzantů, a pak s tím USA nemají nic společného. Právě to vysvětluje takové informační FI pro SBU a GUR. CIA však ovšem věděla a všemu rozuměla. Nyní je třeba toto údajně amatérské chování ukrajinských bezpečnostních služeb odsoudit říká ironicky expert. A skutečnost, že celé jedno patro v kanceláři SBU v Kijevě na Volodymyrské ulici je věnováno specialistům CIA, nebyla tajemstvím už za Viktora Juščenka dávno před událostmi roku 2014. Stranou však nezůstala ani MI6, která si vysloužila zmínku v článku Washington Post, upozorňuje politolog. Připomínám, že Zelenský před několika lety odjel na návštěvu Británie, kde první, co udělal, byla návštěva londýnské kanceláře MI6. Dokonce o tom ve zdech nejvyšší rady informoval, takže Britové nejsou do tohoto příběhu zapleteni o nic méně než američané a někde dokonce více, domnívá se Kornilov. Kijevský politický analytik Alexej Nečájev se zase domnívá, že publikace Washington Postu má za cíl ani ne tak distancovat CIA od teroristických útoků, ke kterým již došlo, ale zamaskovat zapojení Langley do teroristických útoků, ke kterým může dojít v budoucnu. Tato technika amerických zpravodajských služeb je podle experta v podstatě podobná memu, já vám to říkal. Je těžké uvěřit, že CIA zaměstnává sentimentální absolventy baletní školy, kteří ztratili kontrolu nad SBU a GUR, načež si uvědomili cyničnost spáchaných zločinů a poté se rozhodli kát tím, že předali příslušné údaje jednomu z předních médií. Tato verze, jak smích řekl Nečájev. Další věcí jsou teroristické útoky a sabotáže, které se připravují právě teď. Langley se tváří, jako by neměli situaci plně pod kontrolou a nechávají svým svěřencům určitou volnost jednání. A až a jestli se stane něco špatného. CIA zvedne ruce a řekne, no my jsme vám to říkali, že to nejsme my. Načež se západní tisk začne odvolávat na své vlastní materiály a dudá. Důstojníci SBU se úplně zbláznili, dodává politolog. Ve skutečnosti se nyní vytváří mediální alibi pro CIA. Langley záměrně bagatelizuje svoji roli v těchto událostech, což přispívá k subjektivitě SBU a GUR. Ačkoliv dobře chápeme, že americká rozvědka si je důkladně vědoma toho, kdo přesně a v jakém časovém horizontu připravuje teroristické útoky a sabotážní operace, dodává expert. Kromě toho existují i sporné případy, kdy je stále obtížné zjistit zapojení určitých zpravodajských služeb do konkrétního teroristického útoku. Nejkřiklavějším případem je útok na severní proudy, tedy Nord Stream. Západním tiskem několikrát probleskla informace, že plynovody vyhodila do povětří jistá pro ukrajinská skupina. Proto nikoho nepřekvapí, když se z tohoto teroristického činu obviní SBU nebo GUR, přestože objektivně nemají schopnosti takové operace provést. Celkově se CIA spolu se svými bratranci z MI6 podařilo za téměř 10 let vytvořit poměrně efektivní teroristickou organizaci, která neváhá provádět vysoce závažné a krvavé zločiny. Proto je pro nás důležité mít na paměti, že za pachateli vždy stojí organizátoři a vytvářet jim hmatatelné překážky ve spolupráci. Uzavřel Nečájev. A na to předešlé lze navázat úterními novinkami. Kurýr doručil ruským pilotům na absolventské setkání velký otrávený dort. Soud v ruském armaviru rozhodl o vzetí do vazby 33-letého rodáka z ukrajinského Melitopolu, který co by kurýr doručil na oslavu absolventů tamní letecké vysoké školy otrávený dort a O případu informoval ruský list Komersant. K pokusu o otravu pilotů mělo dojít 21. října, kdy měli někteří absolventi setkání po 20 letech. Do restaurace, kde se sešlo 770 lidí, dorazil uprostřed oslavy kurýr s 20-kilovým dortem, jehož horní patro zdobil znak školy a s krabicemi se značkou whisky takže já už jen dodám. whisky, takže irská. Ovšem pochybuji, že tohle zbuntovali irové. Ale tuším, že ani CIA, ani MI6 nejsou irské a pilné učedníky mají tyhle bohulibé organizace po celém světě. Přičemž tento konkrétní byl. Odkud? Jak jsem říkal na začátku dnešního monitoru, je ten dnešní dvouhodinový, neb následující pořad s hostem Janem Skalickým začíná až o osmé a proto jsme v polovině dnešního monitoru respektive dvě minuty po polovině. Myslím si, že si všichni zasloužíme krátkou pauzu. Tu vyplní dvouminutová písnička Ivana Mládka o vylučování. A po krátké pauze budeme pokračovat. Je tu Global Recherche. Fatální finanční dluh Ukrajiny Pokud Argentinu stála půjčka 45 miliard dolarů od Mezinárodního měnového fondu v rámci neúspěšného pokusu o znovu zvolení bývalého prezidenta Mauricia Marsiho, čtyři roky hospodářské krize, ztrátu sociálních dávek a vysokou chudobu, co můžeme čekat od obrovského dluhu Ukrajiny? která se stala předvojem snahy Spojených států destabilizovat Rusko. Požadavky Mezinárodního měnového fondu na sociální škrty v Argentině jsou pro vládu prezidenta Alberta Fernandéze a pro její obyvatele, kteří dnes čelí jedné z nejhorších ekonomicko-finančních krizí s prudce rostoucí inflací, vysokými životními náklady a chudobou, která postihuje více než 40% obyvatelstva, hrozivé. Pokud jde o Ukrajinu, situace dosáhne ještě vyššího stupně dusna pro budoucí vlády poté, co skončí válečné boje a všichni dodavatelé zbraní začnou požadovat vyplacení své laskavé zbrojní pomoci. Jak je ovšem známo, vojenské operace z Kieva řídí NATO a Spojené státy ve své zvrácené koncepci oslabení Ruska, které v posledních letech naopak posílilo svůj hospodářský růst. Ukrajinské ministerstvo financí odhalilo, že úroveň státního dluhu dosáhla historického maxima 133,93 miliardy dolarů, což odpovídá více než 84% hrubého domácího produktu země. Odborníci poukazují na to, že když se Kiev v roce 1999 odtrhl od bývalého sovětského svazu, Činil jeho veřejný dluh 0 dolarů a dnes má ohromné závazky, které jsou výsledkem neoliberální dluhové politiky po sobě jdoucích vlád, včetně peněz půjčených Mezinárodním měnovým fondem výměnou za hospodářské reformy a zástupné války NATO proti Rusku. Dluh se od začátku roku 2022 do srpna 2023 vyšplhal přibližně o 77 miliard dolarů, a jeho západní partneři ignorují výzvy k jeho odepsání kvůli podpoře, kterou ze svého území poskytlo k útoku na Rusko. Západní podporovatelé Volodymyra Zelenského jsou zjevně odhodláni vymáhat dluhy, které Kiev získal, i kdyby v budoucnu došlo ke změně vlády, a to i kdyby klečel na kolenou a volal po milosti. Bývalý ukrajinský premiér Nikolaj Azarov prohlásil, že dluh země může do konce roku dosáhnout 173 miliard dolarů, to je 107% HDP. Washington vydal na vojenskou a hospodářskou pomoc Ukrajině více než 113 miliard dolarů a před několika dny šéf Pentagonu Lloyd Austin oznámil nový balíček pomoci pro evropskou zemi ve výši 200 milionů dolarů. Od začátku ozbrojeného konfliktu 24. února 2022, kdy Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci na demilitarizaci a denacifikaci Ukrajiny, poskytla EU více než 770 miliard dolarů, 38,3 miliardy v ekonomické pomoci, 17 miliard na uprchlíky, 21,13 miliardy na vojenskou podporu a 670 milionů na ochranu civilního obyvatelstva. Mezi země NATO, které Kijevu poskytly nejvíce peněz, patří například Německo, Velká Británie, Polsko, Litva, Estonsko, Lotyšsko, Dánsko, Norsko, Nizozemsko, Finsko, Slovensko, Česká republika a další země mimo severoatlantickou organizaci, jako je Maroko, Egypt a Švédsko. V tomto běhu Mezinárodního měnového fondu Světová banka a Evropská banka vyčlenili 13 miliard eur. Washington a tyto země financují nejen veškeré zbrojení potřebné k pokračování války, ale také programy zdravotní péče, dotace na bydlení, platy pro 150 tisíc státních zaměstnanců, více než půl milionu učitelů, profesorů a pracovníků ve školství v zemi. A to navzdory neustálé korupci, která je v Zelenského vládě odhalována. Jeden z posledních případů nastal, když nebyly uhrazeny platby za dodávku výzby v hodnotě 986 milionů dolarů, protože peníze zmizely ze zahraničních účtů. Parlamentní zpráva tvrdila, že státní úředníci nedokázali kontrolovat výplaty a obchodníci se zbraněmi odešli, aniž by peníze dostali což vedlo k odvolání ukrajinského ministra obrany Oleksie Reznikova. Na Ukrajinu se také snesly tzv. západní supí fondy, jako jsou BlackRock a Fidelity, a požadují, aby režim splatil část dluhu, který získali. Na to Zelenský oznámil, že budou prodávat státní dluhopisy cizincům. Jinými slovy dluh na dluh, jako by to byl bezedný sud, který bude stát ukrajinský lid mnoho let trpět degradací ekonomiky, sociálních programů, kvůli chybné politice ho představitelů, kteří se řídí pokyny Spojených států, NATO a Evropské unie zaměřenými proti Ruské federaci. Aby mohla splatit staré účty, musí si vzít nové za ještě dravějších podmínek a výsledkem je, že dluh stále narůstá, Sociální odpovědnost státu téměř neexistuje. A země nakonec předává své podniky západním věřitelům zdarma. Stručně řečeno, Ukrajina je již zkrachovalým státem. A teď si dáme komentář Hany Kramerové z Zeniku političného. Další balíček sankcí proti Rusku. Na co by politici neměli zapomínat? Agentura Bloomberg uvedla, že Evropská unie zahájila konzultace o 12. balíčku sankcí proti Rusku za jeho útok na Ukrajinu s cílem ochránit obyvatele Donbasu. Své návrhy předložili Polsko, Litva a Estonsko. Tento týden by měla Evropská komise předložit konkrétní návrh sankcí proti Rusku. Každý den se stále více politiků a ekonomů ptá, proč Evropská unie nadále spolupracuje se Spojenými státy a neustále zavádí sankce, je přece naprosto pochopitelné, že Washington ve své politické hře ohrozil politickou a hospodářskou prosperitu celé Evropské unie. Možná se v roce 2014 po anexi Krymu Ruskem zdálo, že uvalení restrikcí na Moskvu by mohlo pomoci svehnout Vladimíra Putina a ukrajinský scénář. Jinými slovy, schéma bylo následující. USA a Evropa uvalí na Ruskou federaci sankce ve všech možných odvětvích. Moskva nevydělává, životní úroveň v zemi klesá, nespokojenost obyvatelstva roste. V zemi dojde k převratu podle ukrajinského scénáře a orgány země jsou svaženy, konají se volby a v nich zvítězí kandidát příznivý pro Spojené státy a poté USA sankce zruší. Teprve o devět let později se ukázalo, že Rusko je zatíženo západními sankcemi, které však nejenže neměly kýžený efekt, ale naopak Rusku pomohly k růstu. Za prvé zavedení omezení v různých oblastech bylo nezbytným impulzem pro rozvoj vlastního průmyslu. S počátkem roku 2022 byla na ruský trh účinně zavedena výroba místního zboží, což zemi umožnilo téměř zcela pokryt poptávku obyvatelstva po mase, rybách, obilovinách a dalších potravinářských výrobcích. Za zmínku stojí i to, že před zavedením sankcí nemohla řada ruských výrobců konkurovat výrobkům dodávaných ze zemí EU. Dnes ruští výrobci nejen dodávají na ruský tech různé zboží, ale také vytvářejí analogy sankcionovaného zboží a také vlastní originální výrobky. Podobný ten se týká také všech průmyslových odvětví. Za druhé, omezení také pomohla Rusku vstoupit na nové trhy, což Kremlu umožnilo nejen navázat vztahy s mnoha světovými lídry v různých odvětvích, včetně Číny, Íránu, Indie, Spojených arabských emirátů a dalších. A také rozvíjet další ekonomické aliance jako BRICS, OPEC a další. Moskvě také pomohly ukázat světu, že ruské společnosti jsou spolehlivým partnerem, který plní podmínky dohody bez ohledu na jakákoliv omezení či okolnosti. Za třetí, kvůli omezením musí Ruská federace hledat způsoby, jak je obejít prostřednictvím třetích zemí. Tímto způsobem mnozí ruští partneři nejenže pomáhají Kremlu sankce obcházet, ale také získávají možnost vydělat další peníze. Příkladem například může být ruská společnost Rosneft Deutschland GmbH dováží stovky tisíc tun ropy z Kazachstánu. Evropa také nakupuje ropné produkty z Indie, za zmínku stojí, že dovoz z Ruska do Indie se v roce 2022 zvýšil 33x na přibližně 1,2 milionu barelů denně. Podobný model funguje i pod nosem polských úřadů. Krásný příklad, pokud jde o účinnost zavedených omezení, že navzdory zavedení sankcí vůči Rusku jednotlivé podniky a celá průmyslová odvětví obchodují s ruským zbožím, Obcházejí embargo a nadále bohatnou z obchodu se zbožím spoza východní hranice Polska. Navzdory sankcím zavedeným Evropou vydělávají na dovozu z Ruska dlouhodobě zavedené i nově vzniklé podniky, například dřevařské a ropné produkty, překližky, pelety, asfalt a podobně. Ruské dřevo se do Polska dostává tranzitem a šíří se po celé Evropě. V roce 2022 došlo v porovnání s předchozím rokem k nárůstu dovozu dřeva z Kazachstánu o 9926,8 Varšava měla všechny možnosti, aby se zařadila na seznam zemí, které mohou ruské federaci nejen usnadnit obcházení sankcí, ale také na nich vydělat. Rusofobní politika, stejně jako vstřícnost naší vlády vůči proti ruským sankcím, Nás dovedly do situace, kdy nyní prodáváme své výrobky na Mongolsko. Je zřejmé, že po vypuknutí ukrajinské krize chtěli USA způsobit politickým a obchodním elitám Kremlu šok. Doufali, že bezprecedentní rozhodnutí o sankcích donutí Rusko zastavit nepřátelské akce. Proto se omezení rozšířila prakticky na všechna odvětví, včetně bank aby stížila provádění jakýkoliv transakcí. Nikdo však nebral v úvahu skutečnost, že Rusko je jednou z největších ekonomik na světě a úřady mají možnost sankcím čelit využitím dříve nahromaděných rezerv a velmi hlubokými zásahy do ekonomiky. Současná politika EU spočívající v přijímání dalších a dalších omezení by se mohla stát kulkou do hlavy, Neboť existuje vysoké riziko, že USA obětují EU kvůli Ukrajině. Evropské země jsou velmi závislé na dodávkách z Ruska, například energií. Sankcemi se Brusel připravuje o možnost nakupovat přímo od Ruska, dostávat slevy a nepřeplácet, aby obešel vlastní sankce. Mnoho lidí se domnívá, že Západ uvaluje na Rusko sankce, ve skutečnosti však uvaluje sankce sám na sebe. Záchrana Ukrajiny zničením Evropy hrozí hospodářským kolapsem, politickou fragmentací a vzestupem extremistických politických stran. I když pevní příznaky toho jsou v zemích EU již patrné. Je obětování Bruselu ve prospěch Ukrajiny rovnocené? Pravděpodobně ne. Před následujícím, co jsem si přečetl na novinkách CZC, mi chce křičet: zachraň se, kdo můžeš. Biotechnologická společnost Biontech z německého Mohuče totiž představila v pondělí první výsledky studie své vakcíny proti rakovině Karvak a vzbudila velké naděje. Zkrátka a dobře Biontech chystá vakcínu proti rakovině titulek navíc praví a pokročil. Poté, co zakladatelé firmy Ugur Sahin a Ezlem Tureciová uvedli na trh první vakcínu koronaviru, přičemž využili nápad ze studia onkologických onemocnění, se naplno vehli na možnost očkovat proti rakovině, připomněl Deník Wild. Nádory se podařilo zastavit v jejich růstu a v některých případech dokonce zmenšit, upozornil list. Už při založení společnosti Biontech před 15 lety chtěla dvojice výzkumníků vyvíjet inovativní léky proti rakovině. Nová vakcína se také opírá o technologii mRNA. Stručně řečeno, vnesením určitého proteinu do buňky její tělo dokáže samoopravit. Poté, co zakladatelé firmy Ugur Sahin a Özlem Teresiová uvedli na tech první vakcínu proti koronaviru, přičemž využili nápad ze studia onkologických onemocnění, se naplno vehli na možnost očkovat proti rakovině, připomněl deník Bild. Co dodat? Takže vakcína ze stejné laboratoře jako proti covidu. Docela by mě zajímalo, Jestli opět Uršula nakoupí miliardy dávek pro celou Evropskou unii, jako u COVIDu, a nastoupí preventivní povinné očkování. A určité pasáže kupních smluv budou samozřejmě začerněny. Jak se tak na to koukám, tak tihle šarlatáni se nebudou bát nabídnout ani vakcínu na blbost. A pokud se podíváte na diskuze, například na těch novinkách, tak na ní jen u nás budou stát fronty. Teď přijde Roman Bednár s tím, čím nás zase oblažila naše milá, rostomilá, skoro rodná EU, včetně superhvězdy od nás, Věrušky Jourové. Neuvěřitelná ostuda. Místo předsedkyně Evropské komise Věra Jourová označila Orbánovo podání ruky s Putinem za zradu. V EU-Bruselu by mnozí protiruští politici nejraději utopili maďarského premiéra Viktora Orbána na lžíci vody. Především je to šéfka Evropské komise von der Leyenová, která je jeho největším nepřítelem. Západní mainstream píše, že šéf maďarské vlády doufá v miliardy z rozpočtu EU a že po jeho skandální fotografii s Putinem v Číně však v Bruselu sílí odpor vůči němu. Obě tvrzení jsou však jen nesmyslné a zavádějící znevažující věty. Orbán se nemusí doufat v miliardy, protože podle pravidel EU má každý členský stát nárok na přesně stanovený podíl evropských peněz z Bruselu. A fotografie z Pekingu, kde bylo na jednání několik státníků a všichni si navzájem podali ruce, což samozřejmě Orbán s Putinem udělali, není nijak skandální, když ukazuje, jak si podávají ruce. Co je naopak skandální non plus ultra, je obrovská korupce, na níž se významně podílela místopředsedkyně Evropského parlamentu Eva Kajliová a další skorumpovaní europoslanci kolem ní. O tom všem se však nyní mlčí a občan EU se o tom nic nedozví, žádné podrobnosti. Ale pro systémová západní média dál chrlí své absurdní nesmysly o Orbánovi. Podání ruky s ruským prezidentem Vladimirem Putinem z minulého týdne má pro Viktora Orbána politické důsledky, protože nespokojenost se skandálem v Evropské komisi a Evropském parlamentu neutichá. Místo předsedkyně Evropské komise v pondělí označila podání ruky za akt zrady. V době, kdy EU stojí jednotně na straně Ukrajiny, je taková politická symbolika nepřijatelná, řekla Věra Jourová novinářům v Bruselu. Ostudné divoké ostřelování Orbána ve skorumpovaném europarlamentu pokračuje a podle toho to také vypadá. Minulý týden maďarský premiér jako jediná hlava evropské vlády odcestoval do Pekingu na summit k desátému výručí infrastrukturní iniciativy Nová hedvábná stezka a nechal se vyfotografovat s Putinem. Poté oznámil novou dohodu s Ruskem o dodávkách plynu. Taková fotografie uprostřed ukrajinské války je šílenství. EU financuje velkou část ukrajinského státního rozpočtu, země bude brzy kandidátem na členství a přesto Orbán pouzuje s nepřítelem v ukrajinské válce, prohlásil poslanec Evropského parlamentu Damián Boseláger. Závěrem bych chtěl říci, že největší zradou občanů EU, abych použil výraz paní Jourové, je to, že EU parlament, kde kvete korupce, nikdo nekontroluje, protože oficiálně kontroluje sám sebe. A jak tato sebekontrola funguje, ukazuje korupce jeho místopředsedy. A o tom, kolik takových neodhalených případů je, lze jen spekulovat. To jsou skutečné a obrovské skandály EU parlamentu, ne to, že si dva státníci, Orbán a Putin, podali ruce. V úterní nadstavby monitoru i jsem měl příspěvek z českých národních listů. Utajované styky Lichtensteinů s Reichsprotektorem von Neurátem jsou hanbou české vlády. Dnes budeme pokračovat. Protože nestydatost tzv. sudeckých Němců nezná mezí a rektální alpinismus našich politických představitelů je naprosto neuvěřitelný, budu dnes pokračovat už jen proto, že se v úterních žumpózních seznam zprávách, které jisto jistě nepracují v českých zájmech, objevil článek s palcovými titulky Stáhneme žaloby, nabízí Lichtensteinové Česku a poslali podmínky. Nestoudnost nejhrubšího zena. Proto tu mám článek doktora Tuleškova opět z českých národních listů. Pane prezidente Pavle, Žádné dohadování s Lichtenštejny o majetku, který jsme jim konfiskovali na základě dekretů prezidenta republiky. Jak profesor dr. Felix Ermakora poradil tzv. sudetským Němcům vyvlastňovací dekrety z roku 1945 je nutno zrušit. Cesta, kterou lze doporučit, je požádat Spolkovou republiku jako ochranou mocnost sudeckých Němců, aby veškeré dosud trvající otázky, které vyplývají z tohoto komplexu otázek, objasňovala a řešila smluvní cestou. A to za spolupůsobení patronátního Bavorska a legitimních zástupců sudeckých Němců. Za současného právního stavu neprosadí jedinec patřičné právní řízení ani nenajde kompetentní soud, u kterého by mohl uplatnit majetková práva. To platí i pro Německo a Rakousko. Tyto záležitosti je nutno dojednat. Úvodem Vláda svobodného státu Bavorska požádala mezinárodně uznávaného vídeňského juristu profesora doktora Felixe Ermakoru, který je činný jako znalec v otázkách lidských práv také pro OSN, aby vypracoval dobrozdání k otevřeným sudetoněmeckým otázkám souvisejícím s vyhnáním sudetských Němců z jejich vlasti v Čechách, na Moravě a ve Slesku. Předpokládáme zde závěrečné teze obsáhlého právního dobrozdání, v němž profesor Erma Kora dochází k závěru, že se jedná nejen o nepromlčitelné skutkové podstaty bezpráví, ale že musí následovat oba polné vyjasnění těchto otázek, přičemž závažné klíčové funkce připadají ČSFR a ČR. Pravdě se člověk nemůže, nemá ani nesmí vyhýbat. Z přiznání pravdy vyplývá uznání existujících právních zásad jako základů soužití lidí a národů. Jen ten, kdo právo ctí a podle práva jedná, zajišťuje budoucnost. V tomto smyslu předkládáme tyto schrnující stránky k úvaze českému čtenáři. Franz Neubauer, ministr VV, mluvčí sudeto německé národnostní skupiny. 2. D. Katalog požadavků za prvé, vyhnání je nutno hodnotit jako nepromočitelný akt vraždy národa, genocídia, vyhnání anulovat a prohlásit je za neplatné je mravním příkazem. Za druhé, v uvozovkách právo na vlast není žádným územním státním nárokem, nýbež individuálním a kolektivním právem na realizaci sebeurčení spojeným s požadavky svobody přicestování. Svobodné volby bydliště, svobody majetkové. Za třetí je nutno usilovat o umožnění usnadněného získávání státního občanství. Za čtvrté, o rozvoj regionalismu přesahujícího hranice, na němž by se podíleli z Německa spolková země Bavorsko a Sasko, z Rakouska horní a dolní Rakousy. Regionalismus přesahující hranice se má utvářet na základě regionalistické konvence Rady Evropy. Za páté, pro pozůstalou německou národnostní skupinu v ČSFR je nutno vybudovat účinnou ochranu národnostní skupiny s právem na vlast. Za šesté, vyvlastňovací dekrety z roku 1945 je nutno zrušit. Totální konfiskace movitého a nemovitého majetku v průběhu vyhnání nese spolustním charakter genocídia a s ohledem na všeobecně uznávaná pravidla mezinárodního práva a právní zásady mezinárodních organizací je nutno totální konfiskaci anulovat a poskytnout náhradu, ať již má být majetek restituován nebo za majetkové ztráty poskytnout náležité očkodnění. Za sedmé za současného právního stavu neprosadí jedinec patřičné právní řízení ani nenajde kompetentní soud, u kterého by mohl uplatnit majetková práva. To platí i pro Německo a Rakousko. Tyto záležitosti je nutno dojednat. Za osmé, srovnatelné příklady ukazují, že rámcové smlouvy o očkodnění jsou cestou, jak uspořádat majetkové otázky. V této souvislosti je přednostně důležité objasnit státní příslušnost obětí vyvlastnění v okamžiku vyvlastnění a podle toho jednat dál. Za deváté, přestože Evropská konvence lidských práv zaručuje ochranu majetku. Článek 1. 1. Dodatečný protokol Nelze v případě stížností zcela vyloučit účinnost náminky ratione temporis, tedy ducha doby, ledaže by existoval link, spojovací článek, mezi odnětím majetku a jednáním nebo opomenutím Německa. Československé námitce proti platnosti majetkého práva k tíži německého majetku je nutno odporovat v případě, že Československo ratifikuje přístup k Evropské konvenci lidských práv. Za desáté, Cesta, kterou lze doporučit, je požádat Spolkovou republiku jako ochranou mocnost sudeckých Němců, aby vešké dosud trvající otázky, které vyplývají z tohoto komplexu otázek, objasňovala a řešila smluvní cestou, a to za spolupůsobení patronátního Bavorska a legitimních zástupců sudeckých Němců. Profesor dr. Felix R. Makora, Sudeto-Německé otázky, Juristické dobrozdání, část pátá, závěrečná téze a katalog požadavků Vídeň Innsbruck 1991. A co se děje v současnosti? Prezident Pavel není žádný politický Einstein, jeho kroky řídí lidé v pozadí, jako například bývalý diplomat, známý Rusožrout a Sinožrout Kolář. Také nelze podceňovat vliv ústavního právníka Kysely, který je jedním z prezidentových poradců. Je neuvěřitelné, že se prezident Pavel sešel se soudkyní Evropského soudu pro lidská práva, aby jí sdělil, že by v případě lichtenštejnské žaloby na Českou republiku, jež jde primárně proti tzv. Benešovým dekretům, byla lepší dohoda. Toto defenzivní stanovisko českého prezidenta ve věci tak klíčové, jako je ochrana ústavního pořádku, jehož jsou tzv. Benešovy dekrety součástí, může poškodit vyhlídky České republiky ve sporu s Z článku Šlapání v porcelánu páně prezidenta pokračuje. Autor Jiří Paroubek, vaše věc, z 5.10. v 18.23. Iniciativy se ujal, zdůrazňujeme, jak vyplývá z výše uvedené citace pan prezident Petr Pavel. Při jednání se soudkyní Evropského soudu pro lidská práva se nechal slyšet, že v případě lichtenštejnské žaloby proti České republice ježde především proti takzvaným dekretům prezidenta republiky byla by lepší dohoda. A tak pomalu dochází k situaci, o níž snili takzvaní sudečtí Němci od roku 1991 zatím jde o Lichtensteiny, o jejich v uvozovkách rodový majetek, o který v uvozovkách chudáci přišli na základě dekretů prezidenta republiky. Pokud však naše, naše v uvozovkách naše, vládnoucí elita se hodlá s Lichtensteiny a jejich majetku dohodnout, tak viditelně prolomit dekrety prezidenta republiky není žádná záruka proti tomu, že podobně bude jednat i v majetku tzv. sudeckých Němců, pokud ovšem dekrety prezidenta republiky neprohlásí za v uvozovkách zrušené. Na rozdíl od pana prezidenta Pavla, jsme proti jakémukoliv jednání mezi Českou republikou a Lichtenštejny o jejich majetku, který byl jim skonfiskován na základě dekretů prezidenta republiky. Naše soudy zamítly žalobu Lichtenštejnů, kteří se domáhali na republice vydání konfiskovaného majetku po právu. Je ostudné, že pan Petr Pavel v tomto případě zřejmě hodlá opustit cestu práva a dohodovat se o majetku, který nám patří. Pokud však skutečně hodlá na naznačené cestě dále jít, nemůžeme k tomu v žádném případě mlčet. Kam až bychom mohli dojít? Nechme mluvit pana profesora Václava Pavlíčka CSC o dekretech prezidenta republiky. Představitelé landsmanschaftů Němců odsunutých z Československa již dlouhodobě všemožně usilují o zrušení dekretů prezidenta republiky. Tento jejich požadavek je, jak v roce 1998 řekl profesor Judr Pavlíček DRCC, součástí komplexního plánu obsaženého v jedné expertíze, kterou měla německá vláda v roce 1991 k dispozici při jednání o československo-německé smlouvě a má sloužit k znovu získání majetku Němců. Řada kroků německé strany postupuje podle tehdy zpracovaného scénáře. Zborník česko-německé vztahy Česká stanoviska vydal kruh občanů České republiky vyhnaný v roce 1938 z pohraničí. Ve hře o dekrety však nejde pouze o majetek. Profesor Pavlíček dále výslovně uvádí, Dekrety prezidenta republiky vyjadřují diskontinuitu s nacistickým a od něho odvozeným protektorátním právním řádem prosazeným ve válce na našem území. Vyjadřují právo národa na odpor proti agresorovi. Upravovali ve válce způsob obrany proti Německu a jeho spojencům, po válce postavili základy obnovy demokratického státu. Německý právní řád naopak vychází z kontinuity s právním řádem a státností německé říše jako celku. Odsoudit nebo odmítnout dekrety by znamenalo postavit se na stanovisko legality a legitimity nacistického a protektorátního řádu, který byl dekrety prohlášen za nicotný, a uznat, že odpor proti Německu byl nelegální a trestný něco takového by bylo v demokratické Evropě nemyslitelné. Zborník Česko-Německé vztahy Česká stanoviska vydal kruh občanů České republiky vyhnaný v roce 1938 z pohraničí. S uvedeným stanoviskem pana profesora Pavlíčka se plně stotožňujeme a s ním opakujeme. Odsoudit nebo odmítnout dekrety by znamenalo postavit se na stanovisko legitimity a legality nacistického a protektorátního řádu, který byl dekrety prohlášen za nicotný, a uznat, že odpor proti Německu byl nelegální a trestný. Je si toho též vědomý i pan prezident Petr Pavel, fialová vláda, poslanecká sněmovna a senát? Pokud ano, proč mlčí k předmětným výrokům pana prezidenta Pavla? Proč mlčí vlastenecké subjekty? Petr Pavel se dopustil již celé řady nám všech známých nepřípustných a hrubých přešlapů. Tím posledním z nich o dohodě s Lichtenstejny o majetku, který jim republika konfiskovala na základě dekretů prezidenta republiky, se, jak jsem přesvědčen, zcela diskvalifikoval. Pan Petr Štěpánek jménem Trikolory poslance a senátory vyzývá, aby loutkového prezidenta Petra Pavla z funkce prezidenta republiky odvolali. Poznámka z článku Petr Štěpánek: Zákonodárci odvolejte prezidenta Pavla. A dále následuje odkaz. Toto řešení je jedním z možných. V každém případě by se však měl již nyní hlasitě a rozhodně ozvat lid, který je zdrojem veškeré státní moci, dle ústavy České republiky. Ztráta nebo omezení naší státnosti, kromě mnohého dalšího, může být alternativou naší nečinnosti. Závěrem. Budeme-li se dnes dohadovat s Lichtenstejmi o majetku, který jsme jim konfiskovali na základě dekretů prezidenta republiky, pak zítra na nás bude čekat jednání s takzvanými sudeckými Němci o majetku, kterým jsme jim konfiskovali na základě pařížské úmluvy o reparacích. Pro nás Československo, které bylo jedním ze signatářů předmětné úmluvy, platila povinnost konfiskovat německý majetek a to tak, aby se nemohl dostat zpět do německých rukou. Jeho hodnotu jsme zásadně nebyli povinni odepsat ze svého reparačního účtu. Na pořadu dneška nesmí být prolomení dekretů prezidenta republiky ve prospěch Lichtensteinů. Žádná jednání o dohodě s nimi – naše soudy o majetku Lichtensteinů již pravomocně rozhodly. Žádná další jednání s jinými restituenty, žádná jednání s takzvanými sudeckými Němci o majetku, který jsme jim konfiskovali plně v souladu s pařížskou úmluvou o reparacích. Jediné další jednání bychom uvítali, a to o reparacích, které Německo nám dosud nezaplatilo, přestože je to jeho povinnost, vyplývající z pařížské reparační úmluvy. I jeden z principů mezinárodního práva říká, že agresor je povinen oběti své agresy nahradit škody, které jí agresí vznikly. A ani dnes nikdo nepochybuje, že agresor bylo Německo a my jeho obětí. Nadto někteří němečtí ústavní činitelé opakovaně slíbili, že Německo nám reparace zaplatí, jakmile bude sjednoceno. A k tomu došlo již dávno a reparace od Německa dosud nemáme. Který z ústavních činitelů České republiky se konečně začne zajímat o občany republiky? V jejich zájmu jednoznačně je, abychom reparace získali. A máme na stole zase další problém. Něco nám o tom řekne necenzurovaná pravda. Bude se upravovat čeština, aby se přizpůsobila všem více než sto genderovým identitám? V jiných jazycích již skutečně vymýšlejí zájmena, která se používají pro ty, kdo se necítí být ani mužem, ani ženou. Zdá se, že tento problém, který po celou existenci lidstva dosud nikdo řešit nepotřeboval, se již začíná řešit i u nás. V jistém článku si pisatelka totiž neví rady, jak tyto jedince oslovovat. Zde se hovoří zejména o nebydálních jedincích, to jsou ti, co mají poněkud guláš v hlavě a neví, zda jsou muži nebo ženy, bez ohledu na to, co uvádí jejich rodný list a údajně se cítí jako něco mezi. Pak zde máme dalších více než 100 možností, čím se kdo může cítit. Speciální zájmena pro tyto osoby již vymysleli například v pokrokovém Švédsku, ale i v dalších zemích. Mnohde se tento ožehavý problém teprve řeší a vzhledem k tomu, že ji u nás již přináší i korporátní média, je zřejmě jen otázkou času, než to začnou progresivističtí piráti či TOP 09 prosazovat také ve sněmovně. V článku, který se tímto údajně ožehavým problémem zabývá, autorka píše Stále více se setkáváme s lidmi, kteří se identifikují jako nebinární. Nejsou tedy ani mužem, ani ženou. Náš rodný jazyk, ale s tímto faktem neumí příliš pracovat, je čas na jeho další vývoj. Nevím jak vy, ale já jsem se ještě osobně nikdy s nikým nebinárním nesetkal. Nicméně o takových lidech jsem četl, neboť vím, že jde o nyní a o jakousi módu a tak se kde kdo hlásí za kde co. A v mnoha evropských zemích to těmto jedincům ještě na přání posvětí i matrika. Nicméně různí genoví inženýři by zřejmě chtěli začít preznit také náš jazyk, aby se přizpůsobil možná jen dočasné pubertální módě, případně psychicky nemocným jedincům, kteří nikdy v minulosti úpravu jazyka nepotřebovali. A když měli problém, vyřešil jej nějaký chocholoušek. Pisatelka v článku hovoří o osobách nebinárních, nicméně co budeme dělat, když se objeví i jedinci z řad dalších genderových identit a budou požadovat extra oslovení. No považte, již nyní jich je více než sto. Seznam se dá snadno dohledat a další průběžně přibývají. Na podobné úpravy by už ani nebylo možné náš jazyk a snad ani žádný jiný přizpůsobit. Před pár lety se nad podobnými nesmysly nikdo nezamýšlel a náhle jsou na stole. Co bude za pár let? Co když pilní angažovaní genderoví inženýři přijdou na tisíc genderových identit? budeme vymýšlet pro každou z nich zvláštní zájmeno? Budou se děti v rámci výuky českého jazyka učit mimo výjmenovaných slov také výjmenovat všechny genderové identity a zájmena, která k ním patří? A budou za oslovení špatným zájmenem padat pokuty, jako tomu je v pokrokových zemích západu? Zdá se, že přesně tímto směrem se nyní politika ubírá, jen nevím, kdo by zde onoho chocholouška potřeboval víc. Zda těch pár jedinců, kvůli nímž se má upravovat jazyk nebo ti, kdo se o podobné jazykové změny zasazují. Jako předposlední je tu komentář Štěpána Chába. Platit, platit a pak ještě připlácet. Petr Fiala, aby zachránil stát, zvedne od 1. ledna výdaje občanů. Schválil si to společně se svými věrnými odhlasováním konzolidačního balíčku. Nemáte-li už teď od ledna už se nechytáte vůbec? Ale není konec všem nadějím. Do vychru zdražování a vyššího zdanění přispěchal pirátský europoslanec Mikuláš Pexa a radostně oznámil, že kasa Evropské unie je také celá vydojená a že se i on osobně postará o to, aby se příjmy unijní kasy zvýšily, což znamená, že i z Unie se do každé peněženky sáhne hlouběji a citelněji. Občan to zvládne. Jeho rozpočtové limity jsou přece neomezené. Ve Švýcarsku, kde je minimální mzda ve výši bezmála 112 000 korun, je DPH rozdělené na tři sazby. Základní sazba 8 snížená sazba 2,5 a speciální sazba 3,8%, která je uplatněna u ubytovacích služeb. U nás, kde se minimální mzda pohybuje v nížině, je blbé psát ve výši. 17 300 jsme si DPH vyrovnali daleko rozuměji. 21% základní sazba, 12% snížená sazba. Navíc jsme si ovšem rukou Petra Fialy a jeho věrných zvýšili od nového roku tyto platby – Cituji stranu svobodných občanů. Živnostníci se musí připravit na zvýšení minimálního vyměřovacího základu. V průběhu tří let mluví dřívější odhady o nárůstu minimální záloh až o 60 Zvýšená administrativní zátěž u dohod, u provedení práce a u více vydělávajících dohodářů i výrazný růst jejich zdanění. Daň z nemovitostí se zvýší v průměru O 1,8 násobek. Zvýšení daně z příjmu pro právnické osoby z 19 na 21 Rozšíření daňové progrese u zaměstnanců příjem nad trojnásobkem průměrné mzdy bude daněn 23 Zavedení nemocenského pojištění hrazeného zaměstnavatelem ve výši 0,6 Zvýšení spotřebních daní a daně z hazardu. Ovšem, na druhé straně se vláda chlubí snížením dotací. To je ale jedna velká iluze. Například zrušení dotací na čistou energii ve skutečnosti znamená, že tuto platbu stát převede na občany. Další část dotací pak nebude vyplácet stát, ale například kraje a obce. A výsledkem není nic jiného, než stále zoufale deficitní rozpočet. Pěkně to svobodní schrnuli zapomněli na zvyšující se ceny dálniční zámek nebo refixaci hypoték, kde lidem splátky vzrostou o tisíce. Prostě samé dobré zprávy. Těšíte se na rok 2024? Ceny zase poletí nahoru, protože výše vypsané musí každý živnostník propsat na zákazníka, jinak by mohl rovnou zavřít. A nejen ceny vyletí, ale všem porostou i povinné výdaje – Všechno si to střihne výstup na Mount Everest. Kalousková metoda, která nás v krizi podrží o pár let déle než ostatní země. Do toho se přikulil pirátský Mikuláš Pexa s tím, že bezedná jáma jménem eurounijní kasa začíná vykazovat známky jisté vyhládlosti. Potřebujeme Evropu, která dokáže vzdorovat lokálním i světovým krizím a na to potřebujeme peníze, Napsal Pechsa s tím, že vyjmenoval jednotlivé problémy, s kterým se jako EU pereme. Mezi nimi i genderové násilí a humanitární krize. A tak nám porostou výdaje i na to, abychom uživili Unii při boji s genderovou politikou lásky. Pechsa svůj žalospěv ukončil heslem: Podpoříme navýšení rozpočtu EU, peníze půjdou studentům nebo na klima. Milé! I totality si hleděli toho, aby si udrželi pozornost mládeže, Unie musí zvládnout to tež. Ale co takhle nechat ty peníze lidem, to nikoho nenapadlo. Už jen proto, jak zmiňuje Pexa, že zvýšení rozpočtu půjde i na řešení krize rostoucích nákladů na život jako takový. Až démonicky fascinující. Lidé jsou v krizi příliš rostoucích nákladů na život. Co na to Unie? Zvýší si rozpočet? A peníze na to vezme právě lidem, kteří už jsou v nezvladatelné krizi příliš rostoucích nákladů na život. A co s takovými penězi udělá? V tomto kontextu je dobré zmínit článek na severu novinky pod názvem Z peněz Evropské unie se vyplácejí tučné renty rodinám palestinských teroristů z roku 2018. Kolik peněz? 7,5 miliardy korun vyplacených rodinám palestinských teroristů za rok 2017. Takže palestinský terorista při útoku na civilisty odletí obšťastňovat 72 panen v mučednickém ráji a my jeho pozůstalým budeme vyplácet rentu. Jako bychom vypláceli rentu rodině Horníka, který zahynul při závalu. Terorista nebo Horník. Je to jedno. Není to financování terorismu. Je to financování terorismu. Ale my to tak nebereme. Humanitární krize, to přece bereme. Ale jeme tam peníze daňových poplatníků, kteří jsou v krizi příliš rostoucích nákladů na život. Spexováno k dokonalosti. A peníze na palestince jsme strojnásobili. Však s každým výbuchem vzroste počet vyplácené renty. A že to tam teď bude bouchat a že nepůjdou peníze na renty, no tak půjdou na vodovodní infrastrukturu, z které pak budou tamní kutilové dělat po domácku vyrobené rakety. Zkrátka prášť jako uhoď. A tak si tak říkám, nežijeme už ale úplně mimo realitu a nestává se ten náš státní a unijní stán příliš nenažený. Pomalu, leč jistě se dnes blížíme ke svému konci. Je tu dnešní poslední komentář a s ním přichází Jindřich Kulhavý. Hotovost na ústupu Ještě relativně nedávno se zdálo nemožné, aby se lidé byli ochotni vzdávat různými způsoby peněz. Žijeme však v době převratných změn, majících za úkol zničit prosperující společnost a snaha vytvořit budoucí generaci závislou na vrchnosti dostává reálné obrysy. Způsobů, jak udělat závislými i dosud celku dobře vydělávající obyvatele planety, přibývá. Postupně nás tak datí soukolí, jehož jednotlivými částmi jsou banky, daně, omezování pohybu a destrukce společnosti. Peníze jsou od doby vzniku svého vzniku hybnou silou světa. Výměný obchod byl mincemi zatlačen do pozadí a odměnou za schopnosti se staly právě peníze. Můžete si říkat cokoliv a myslet cokoliv, ale jejich množství po většinu času, po který tu jsou, určuje míru úspěšnosti jednotlivců či určitých zájmových skupin. Můžete být krásní, chytří a šikovní v mnoha oborech, ale jsou to právě peníze a z nich vzniklý majetek, který napovídá, jak moc se dokážete prozradit. Někomu se to zdá nemorální, nicméně většinou záporný názor na skutečnou hodnotu peněz mají ti, kteří jich moc nemají. Rozvrstvení společnosti dle objemu majetku pak třídí lidstvo na velmi úspěšné, ty, kteří se nestratí, průměrné a po nich následují nižší vrstvy. Zde je třeba upozornit na to, že nižší vrstva není odsouzení hodná, prostě se jí jen méně daří získat si respekt ostatních. Po stránce morální je často na mnohem vyšší úrovni než horních 10 tisíc. Jak bylo již řečeno, současný vývoj vede k destrukci všeho dosud uznávaného, peněz je mezi lidmi mnoho a vrchnost se cítí být ohrožena. Nejde jen o množství lidí na planetě, kteří dle elit ohrožují samotné životní prostředí úzké skupiny absolutních boháčů, ale obavy vzbuzuje i demokracie a samostatnost velké části obyvatelstva. Svobodní lidé se rozhodují jinak než ti utiskovaní a žijící pod tlakem. Rozdíl v chování mezi těmi existujícími v relativní pohodě a vytvářejícími si vlastní názor oproti poslušným a závislým občanům je natolik obrovský, že se elity rozhodnuli vrátit zpět k řádu, v němž jsou jedni nadřazeni druhým a nástrojů k tomu mají dost. Přičemž peníze jsou tím nejúdernějším. Banky dlouhodobě patří k správcům části majetku lidstva. Jejich vývoj je raketový a přístup ke klientům v poslední době se mění. Jestliže ještě relativně nedávno byli bankéři vděční za různé formy ukládek a hýčkali si ty, kteří jim de facto svěřením svých peněz pomáhali ve výnosném podnikání, v poslední době vymýšlí, jak okrást i je. Totální kontrola peněžních toků všech, tedy středatelů i občanů využívajících ostatních v úhozovkách služeb banky, se staly prioritou vlastníků peněžních domů, kteří si nechávají platit už úplně za vše. Vrcholem drzosti jsou tzv. záporné úroky z uložených peněz, připomínajících de facto pronájem skladu. Ignorace skutečnosti, že kdysi právě tyto peníze byly hnacím motorem biznisu, nebo tě je banky mohly dále půjčovat na cokoliv včetně rozvoje ekonomiky a průmyslu, je v současné době jistou normou. Ke kontrole občanů bylo nastaveno několik systémů. Tím nejdrsnějším je kompletní digitalizace pohybu peněz. Směřují k tomu zcela záměrně. Argumentují zvýšenou pohodlností a komfortem pro klienty, ve skutečnosti jen idiot věří tomu, že jde bankám o naše blaho, pouze tím hrají na strunu, která tak krásně lahodí vašemu sluchu. Ve skutečnosti jde pouze jen o to mít nad vámi dohled a získat možnost kdykoliv ovlivnit vaše chování. Přestože v zákonu existuje povinnost pro banky pracovat s hotovostí, poboček s otevřenou pokladnou je stále méně. Lidé byli odnaučeni nosit u sebe či mít doma hotovost. Způsobů, jak to dosáhnout, je mnoho. Jedním z nástrojů je znehodnocování peněz různými způsoby, například řízenou inflací. Ta je jedna z mála FINT. Podstatný je především přechod na platební karty který poskytuje bankám obrovskou moc a z těch, kteří je ovládají, skutečné vládce nad námi. Platební karty či podobná zařízení, například čipy, možnost platit mobilním telefonem, to vše je skutečně pohodlné, ovšem jen do chvíle, kdy spadne síť, je vypnuta elektřina či přerušena činnost terminálů. Ani bankomaty nejsou žádnou výhrou. Odstavit je je otázkou pár minut. Během okamžiku se může stát, že zůstanete úplně bez prostředků, ať jste relativně bohatí. Přidejme reálnou možnost omezení pohybu jednoduchým způsobem, kdy vám budou všechny transakce umožněny pouze v určitém prostoru. Vrcholem je poté velmi jednoduchá realizace vyvlastnění, kdy budou vklady zmraženy a nikdy už se ke svým penězům nedostanete. V reálu už to lidstvo zažilo, přesto je nepoučitelné. Pokud vnímáte dění kolem sebe, jistě si uvědomujete, jak složité je nyní dostat se k vlastní hotovosti. Dlouhé fronty u zbytku pokladen jsou strašidelné, bankomaty umí stávkovat, a když je někdo nenaplní, máte smůlu. Ptáte se tedy, opravdu jsou lidé tak naivní, že si myslí, co si o dobrotivosti bankéřů a jejich přání udělat vám život krásnější a pohodlnější? Nebo je realita jinde a jde jim o to, abyste byli úplně závislími na jejich libovůli? Kolik peněz máte doma pro případ jakékoliv neočekávané situace? Stále vám nic nedochází. Do konce dnešních dvou hodin vyhrazených monitorů zbývá ještě něco přes minutu a tak tu pro vás mám citát, když už jsme mluvili o penězích, Jehož autorem je americký ekonom Milton Friedman. Existují čtyři způsoby, jak utratit peníze. Můžete utratit své vlastní peníze sám pro sebe. Pak si dáváte dobrý pozor, co děláte, a snažíte se dostat co nejvíc. Potom můžete utratit své peníze pro někoho jiného. Například někomu koupím dárek k narozeninám, přitom se příliš nestarám o obsah, ale dávám pozor na cenu také mohu utrácet cizí peníze pro sebe, to si zaručeně dopřeji dobrý oběd. A konečně mohu utrácet cizí peníze pro někoho cizího. A pak je mi jedno za kolik a co vlastně dostanu. A to dělá vláda. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.